Dobrý den, dámy a pánové, začíná tisková konference po jednání výkonné rady ODS. Požádám první místopředsedkyni a předsedkyni poslanecké sněmovny Miroslavu Němcovou, aby vás seznámila s usnesením výkonné rady. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych vás ráda seznámila s tímto usnesením. Má tři body. Takže nejprve bod číslo 1. Výkonná rada Občanské demokratické strany podporuje dosavadní kroky předsedy ODS a premiéra Petra Nečase při jednání o stabilizaci státního rozpočtu s cílem stlačit deficity veřejných financí v roce 2012 pod 3,5% HDP a v letech 2013 a 2014 pod 3% HDP. Jen tak se vyhneme problémům Řecka a dalších zadlužených zemí. Za hlavní nástroje pro dosažení tohoto cíle považujeme důsledné rušení duplicitních a nepotřebných agend státní a veřejné správy, časově omezené zvýšení sazeb DPH a dočasné zpomalení růstu penzí. Druhý bod zní takto. Výkonná rada považuje v pořadí již třetí pokus České strany sociálně demokratického vyslovení nedůvěry vládě v tomto volebním období za prázdné a populistické gesto, které nenahradí absenci jejího realistického programu. Pokud sociální demokracie myslí podporu úsporné rozpočtové politiky na evropské úrovni vážně, měla by ji podpořit také na domácí politické scéně, jinak se stává nedůvěryhodnou. A třetí bod našeho usnesení zní takto. Výkonná rada schvaluje proces nominace kandidáta ODS do přímé volby hlavy státu v primárních volbách, ve kterých mají právo hlasovat všichni členové ODS. Ukládá orgánům strany neprodleně zahájit přípravu primárních voleb tak, aby kandidát byl zvolen do konce června letošního roku. Tolik k našemu dnešnímu jednání, tolik k usnesením, která byla dnes přijata. Dámy a pánové, z usnesení výkonné rady je patrné, že občanští demokraté se rozhodli použít pro nominaci svého prezidentského kandidáta princip skutečných primárních voleb, to znamená zapojení všech členů Občanské demokratické strany. Je to svým způsobem průlomový moment, protože my na rozdíl od jiných politických stran nebudeme používat metody nějakého zákulisního jednání někde uzavřených stranických funkcionářů, ale skutečně zapojíme do tohoto procesu všechny členy ODS. Váha hlasu předsedy ODS i řadového člena ODS v tomto procesu bude úplně stejná. Dovolte nám tedy, abychom vás stručně seznámili s principy těchto primárních voleb. Již zítra začne proces nominace, bude trvat 34 dnů a jeho výsledkem bude seznam kandidátů, kteří budou následně v primárních volbách usilovat o hlasy co největšího počtu členů Občanské demokratické strany. Navrhovat kandidáty bude možné do neděle 22. dubna letošního roku. Bezprostředně poté na výkonné radě vylosujeme pořadí, ve kterém budou kandidáti uvedeni na hlasovacích lístcích. Samotné primárky začnou o týden později, v poslední dubnový den. Ta týdenní prodleva je nutná pro organizační zajištění těchto voleb. Podmínkou pro kandidaturu v primárních volbách je získání nominace jednoho ze čtyř typů orgánů Občanské demokratické strany, tedy buď to regionálního sněmu, regionální rady, výkonné rady nebo grémia. Záměrně jsme zvolili poměrně robustní nominační základnu, která může vygenerovat i poměrně vysoký počet kandidátů. Nechceme, aby tyto nominace byly pouze formální, což by hrozilo, když bychom uzavřeli tuto nominaci pouze například na grémium nebo výkonnou radu. Chceme dát prostor všem 14 našim regionálním sdružením, aby se do procesu generování kandidáta ODS zapojili. Nyní ještě stručně k povinnostem kandidáta, kromě toho, že musí splňovat podmínky volitelnosti do úřadu hlavy státu, to znamená starší 40 let. Musí také předložit negativní lustrační osvědčení a doložit svou beztrestnost. Bude také muset podepsat prohlášení, které jej mimo jiné zaváže k respektování pravidel a výsledků našich primárních voleb. Kandidátem může být i nečlen Občanské demokratické strany, pokud to bude člověk s názory blízkými politice ODS, který však také s občanskými demokraty dlouhodobě spolupracuje. Prezidentské primárky budou probíhat po týdnech, zvlášť v každém z 9 tzv. Volebních regionů, a to počínaje týdnem od 30. dubna.
Vítězem primárních voleb se stane kandidát, který obdrží nejvyšší počet platných odevzdaných hlasů celorepublikově. Oficiální prezidentský kandidát nebo kandidátka ODS bude znám nejpozději 1. července letošního roku. Zde vidíte konkrétní rozpis, podle kterého bude probíhat volba v 9 volebních regionech. Jak asi víte, občanští demokraté mají 14 regionálních sdružení. 10 regionálních sdružení jsme spárovali tak, že tvořili celky s co největším počtem členů, které zhruba odpovídají našim 4 zase nejpočetnějším regionálním sdružení. Máme tak 9 volebních regionů, zhruba se stejnou členskou základnou, která se pohybuje v těchto 9 případech mezi 3 a 4 tisíci členy. Tady na této mapě je názorně vidět, která regionální sdružení budou organizovat primárky společně. Jsou to Královéhradecký a Pardubický, Olomoucký a Zlínský, Vysočina a Jihočeský, Plzeňský a Karlovarský, Ústecký a Liberecký. Naopak v regionálních sdruženích Praha, Střední Čechy, Moravskoslezský a Jihomoravský kraj budou primárky probíhat v každém tom kraji zvlášť. Kandidáti budou představovat své priority a program na veřejných volebních shromážděních, které proběhnou na úrovni oblastních sdružení, budou otevřeny i pro novináře, akreditované novináře, podobně jako náš kongres. Zde také budou moci členové ODS hodit svůj hlasovací lístek do volební urny. Pokud se volebního shromáždění nezúčastní, neumožní to například pracovní povinnosti či ne, budou mít příležitost hlasovat během 2 dnů v oblastních kancelářích ODS ve všední den od 16 do 20 hodin a v sobotu pak od 10 do 14 hodin. Pro lepší pochopení jsme připravili modelové schéma, jak by mohl takový typický volební týden v některém regionu vypadat. Tady ho máte napsáno. Právo volit v prezidentských primárkách Občanské demokratické strany mají všichni členové ODS, kteří jsou členy strany k datu volby a zároveň nepřetržitě po dobu 60 dnů před zahájením primárek. Na volebním lístku vyznačí vždy jen jednoho kandidáta. Volba bude tajná a na její regulární průběh bude dohlížet volební komise, která následně sečte hlasy, výsledek zaprotokoluje a nahlásí centrální volební komisi. Z výsledky voleb bude veřejnost seznamována průběžně na webových stránkách ODS, to znamená vždy po sečtení výsledků z toho daného volebního regionu budou ty výsledky zveřejněny. To znamená vždy, když se půjde k dalšímu volebnímu regionu, bude známo, kolik hlasů jednotliví kandidáti na prezidenta v těchto primárkách dostali. Vítězem primárek se stává ten kandidát, který obdrží nejvyšší počet platných odevzdaných hlasů. Kandidát tedy bude oznámený později toho 1. července, jak jsem již sdělil. Je to systém takzvaný první na páse, což je systém, který dlouhodobě ODS preferovala, to znamená, nebudeme dělat žádné druhé kolo a podobně. My jsme vždy v senátních a prezidentských volbách upřednostňovali ten systém jednokolové přímé volby, čili ho aplikujeme i na své vnitrostranické půdě. Já děkuji, dávám prostor vašim dotazům. Prosím první otázku, pan Kalenský týden. Jako Kalenský týden, dobrý den. Když může kandidáty nominovat grémium a výkonná rada, dneska jste se tady sešli, tak jestli už vám vygenerovalo nějaké jméno a popřípadě, proč je umožněno kandidovat i nečlenům strany? Není to takové zvláštní, že členové ODS mohou vybírat nestranického kandidáta? Není to úplně zvláštní, protože my máme typy voleb, kde nasazujeme nestraníky. Máme vlastně dvoje volby nebo dvoje typy voleb. První komunální a senátní, kde je běžné, že ODS nasazuje nestraníky. Mezi svými senátory máme nečleny ODS. A pak jsou volby krajské a sněmovní, kde naopak podmínkou zpravidla bývá členství v ODS. My jsme se rozhodovali mezi těmito dvěma typy a rozhodli jsme se přiklonit k tomu prvnímu typu, to znamená k volbám typu komunálních nebo senátních, kde je standardní, poměrně obvyklé a běžné, že kandidují za nás i nečlenové ODS. Grémium a výkonná rada nikoho dnes nenominovali, ani se to neočekávalo. My, abych řekl velmi otevřeně, spoléháme především na to, že nominovat budou jednotlivá regionální sdružení, ať už prostřednictvím regionálních sněmů nebo regionálních rad. Další otázka, prosím. Dobrý den, Danda Deník Právo, já mám na pana premiéra
Chtěl jsem se zeptat, jak se budete podílet na financování kampaně toho kandidáta, potom jestli vám osobně už někdo sdělil, že by chtěl kandidovat třeba paní Němcová nebo pan Tošenovský, a třetí dotaz se týká daní, jestli máte podporu výkonné rady k zvyšování přímých daní, konkrétně daně z příjmu fyzických osob u vysokopříjmových lidí. Tak já musím říci, že o té konkrétní podobě daňového balíčku se ještě vyjednává. Na druhou stranu i dnešní usnesení, které tady přečetla paní první místopředsedkyně ODS, jednoznačně zaznívá, že výkonná rada podporuje všechny mé dosavadní kroky v této věci. A co se týče toho, zda mi to někdo oznámil nebo neoznámil, ano, od některých jsem to již slyšel, od některých očekávám, že to uslyším. Nicméně není důležité od koho a kdy, protože důležité jsou přesně ty procesy, které jsou popsány na základě dnešního usnesení výkonné rady, a tam teprve je potřeba veřejně tuto kandidaturu oznámit. Já rozhovory v podstatě soukromého charakteru nekomentuji. Ještě ty peníze a dodatečnou otázku. Samozřejmě, že počítáme se zapojením ODS svým rozpočtem. To nikdy nebylo jinak, nikdy se ODS nevyhnula spolufinancovat kampaně, když to třeba byly komunální volby, nebyly to celostátní volby, ale o těch konkrétních detailech se bude ještě jednat. Mimo jiné musíme vyčkat na konkrétní znění volebního zákona, například na to, jak tam budou definovány podmínky financování, zda tam budou nebo nebudou zavedeny stropy, za jakých podmínek budou zavedeny a podobně. Čili v tuto chvíli je naprosto předčasné mluvit o konkrétním modelu financování kampaně, ale ODS se na ní samozřejmě u svého kandidáta podílet bude. My nechceme kandidáta sirotka, kterého politicky porodíme a pak ho opustíme. To ne, my jsme strana zodpovědných lidí, my se o něho budeme starat i dál. Začne zeptat paní Němcovi, jestli už řekla uvnitř ODS. Myslím, že by bylo, já si teď pokusím paní místopředsedkyni osvobodit této odpověď, myslím, že by bylo velmi nekorektní žádat na komkoliv, aby teď oznamoval obsah nějakých soukromých rozhovorů, které spolu jsme vedli nebo vedeme. Já jsem přesně jenom to chtěla říct a dodat, že dnes jsme schvalovali pravidla. A vždycky musíte nejprve získat podporu výkonné rady nejvyššího orgánu ODS mezi dvěma kongresy, tedy na to, co zamýšlíte, na způsob, jakým chcete vybírat ty kandidáty, a pak nastává ta druhá fáze. To je jediné, co k tomu teď lze říci. Děkuji. Další otázka, prosím. Ivan Lukáš, Česká televize, dobrý den. Mě by zajímalo k těm primárkám, jestli jste zvažovali i nějakou variantu, která je spíš čistě teoretická, pakliže by došlo k rovnosti počtu hlasů, jak byste pak volili. To by byla jedna věc. A pak bych měl dvě otázky, které už jsou trošku mimo. Poprosil bych pana premiéra o komentář k tomu, že odbory znovu vyhlásily protesty na 21. dubna. A nějaký váš komentář, jestli se budete případně na vládě zabývat tou situací ohledně maturit. NKÚ dnes zveřejnilo zprávu, že to hospodaření s prostředky, které šly na státní maturity, bylo mírně řečeno velmi nehospodárné. Děkuju. Tak já musím říci, že v případě rovného hlasování, které fakt při počtu více než 25 členů ODS nepředpokládáme, 25 tisíc členů ODS, nicméně, kdyby teoreticky nastalo, tak je tam i ustanovení, že jako kdyby to závěrečné slovo má výkonná rada ODS, protože čistě teoreticky se může stát, že třeba těsně před podáním kandidátky ten vítěz třeba ze zdravotních důvodů odstoupit, čili tam musí být nějaká pojistka, že nakonec to musí být nejvyšší orgán strany mezi kongresy, který rozhodne. Co se týče NKÚ a státních maturit, musím říci, že obsah té zprávy zatím neznám, takže to určitě by bylo ode mě nekorektního komentovat. Na druhé straně je nezbytné se tím zabývat a prověřit, zda tam opravdu nedošlo k nějakým nehospodárnostem. A poslední věc, že odbory vyhlašují tu stávkovou pohotovost, tu demonstrace, bych řekl, že patří ke koloritu z politické situace nejenom u nás, ale řekl bych v celé Evropské unii, čili já to respektuji, je to jejich právo. Nicméně to není důvod, aby vláda pod mým vedením měnila svou rozpočtovou politiku. Prosím, poslední otázka. Já taky na pana předsedu trošku navážu. NKÚ zjistilo, že Lesy ČR porušovali zákon o veřejných zakázkách. Nevím, jestli jste seznámen s touto informací, jestli můžete okomentovat. Děkuju.
Tak já musím říci, že to, že něco napíše štěnka, neznamená, že tomu tak je. Já jako rezortní ministr jsem se s tím několikrát osobně setkal a zvláště NKÚ zavedení, které mělo, tak myslím si, že z tohoto důvodu zrovna, že by to byl nějaký etalon pravdivosti, korektnosti a transparentnosti, tak myslím si, že tomu asi tak není. Co se týče Lesů České republiky, tam je především klíčové stanovisko Úřadu na ochranu hospodářské soutěže. To je jediný autorizovaný orgán v této zemi, aby konstatoval, s výjimkou samozřejmě soudu, případné porušení nebo neporušení zákona o veřejných zakázkách. To není NKÚ. Dámy a pánové, děkujeme za vaše dotazy a těšíme se příště. Naschledanou, hezký den. Naschledanou.